Raději by neměl dělat žádné pravdy. Prosím, alespoň jeden. O všechno jsme přišli při útoku a nemáme do čeho uložit zrno. Já teď nemůžu, mám práci. Kvůli tomu dopisu? Jakému dopisu? Tomu, který si obdržel, když jsem sem přišla? Špatné zprávy? Nevím, o čem mluvíš. Poslyš, uvidím, co se dá dělat, ale teď mě nech o samotě. Vrať se později. Jak si přeješ. Co ho to popadlo? Vidíš sám, to popadlo? Proč to dělá? Až se tvé oči otevřou a pochopíš pravdu. Stojíme na prahu mezi tímto a novým světem. Co si ten člověk myslí? Lepším místem, kde si lidé budou rovni. Ale lidé jako Al-Mualim chtějí tento sen zničit. Vidím, jak se na mě díváš. Slyším, co říkáš. Zrádce! Já nejsem zrádce! To Al-Mualim nás zradil! Dnešní útok byl jen začátek. Přijdou další, dokud se nebudete kát! Dokud se nevzdáte svých prokletých cest! Postavte se, šílenci z Masyafu! Nepřeji si být rušen. Bizarní. Nechtěj to! To nebylo moudré. Stačí! Vzdávám se! Vzdávám se! Mluv a mluv rychle. Nemám čas na hry. Proč jsi nás zradil? A komu sloužíš? Sloužili jsme templářům. Ty bys měl taky. Jejich věc je spravedlivá. My? Jamal. To on mi pověděl o jejich plánech. Požádal mě, abych otevřel bránu. Zradil jsi nás. Nás, kteří jsme byli tvými bratry a chránili tě. Udělal jsem to, co jsem považoval za správné. A jestli mě kvůli tomu musí zabít, budiš. Nebojím se smrti. O tvém osudu nebudu rozhodovat já. To Al-Mualim rozhodne. Rychlé převíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Jsi obviněn ze zrady našeho bratrstva a otevření brány nepříteli. Jak odpovíš na tato obvinění? Nebudu nic popírat. Jsem hrdý na to, co jsem udělal. Lituji jen toho, že jsem selhal. Nabízím ti šanci se kát. Vykoření zlo ze svého srdce. V mém srdci není zlo, ale pravda. Nebudu se kát. V tom případě zemřeš. Vedl jsi dobře, Altaire, a opět jsi vysloužil právo nosit zbraň. Co se stalo s tím, který mu pomáhal? To se ještě uvidí. Někteří konají zlo z nevědomosti či strachu. Ty lze zachránit. Jiní mají otrávenou mysl a zkažená srdce. Takové je nutno zničit. Brzy zjistíme, kterým z těch dvou případů Jamal je.